Krásné středeční popoledne, všem vám ve spolek. Hlásím se po další době u dalšího dílu série Proč zrovna, kterou jste vybrali vy vašimi hlasy. Tentokrát jsme na pražských Lukách, na zastávce metra a autobusu. Já vám děkuji za vaše hlasy, které jste posílali pod minulá videa. Sešlo se 26 originálních návrhů a z toho Luka dostala 4 hlasy. Takže se pojďme podívat na to, proč zrovna Luka se jmenuje Luka. Dnešní video bude poměrně krátký, aspoň v to věřím, protože ať jsem se snažil, jak jsem se snažil, tak jsem informace o tom, proč Luka a proč zrovna tady se to jmenuje Luka, nějaký konkrétnější nedohledal. Jediné, co se dalo zjistit, bylo, že význam slova Luka znamená jako rozsáhlou plochu se souvislým porostem travin, a když si to spojíme na to místo, kde se nacházíme, tak historicky opravdu tady před tím sídlištěm byly zarostlé pastviny. Do nějakých 60. let 20. století si dokonce tato oblast Stodulecká udržovala jako zemědělský charakter zemědělské obce. Tak, opět jsem se musel podívat do nápovědy. Takže ono to o něčem vypovídá. Luka se jmenuje tahle autobusová zastávka od doby, co tady vzniklo metro, od roku 94, zase se podívám, 11.11.94, ale to už jsme si říkali u zastávky Zličín. Každopádně, když se to metro projektovalo, tak původně se mělo jmenovat Stodůlky, ale to bylo později použito pro tu následující zastávku metra a tady se to pojmenovalo Luka. Takže mojí domněnkou je, že opravdu to vychází z toho, že tady kdysi byly zarostlé pastviny luční travou, takže proto by se to tady mohlo jmenovat Luka. Jinak, aby jsme si řekli něco k místopisu, tak se nacházíme v katastrálním území Stodůlky, městské části Praha 13. Místo, na kterém já konkrétně teďka stojím, jsem si nevybral náhodou, ale je to proto, že jsem vám chtěl zprostředkovat. Já se pokusím otočit kameru během záznamu, to nejde dobře, tak vám to ukážu takhle, protože tady dole, konkrétně tamhle, se nachází nejlepší lékárna v Praze, lékárna Luka. Není to prosím pěkně žádný řetězec, je to soukromá lékárna a mimo jiné nejlepší je samozřejmě, protože tam pracuje moje manželka. Když zavítáte do těchto končin, tak dole na náměstíčku je lékárna Luka, tak tam určitě zavítejte, stojí to za to. A další místo, který jsem vám chtěl zprostředkovat, tady úplně nebude vidět, ale je to na této straně pod základní školou. Na konci, tato budova, to je pizza Stánek. A v poslední době na to jsou úplně super recenze, že si tam můžete nechat udělat maličkou pizzu za pár korun, vybrat si přísady, které vám na to dají, a neviděl jsem ještě negativní recenzi, viděl jsem sami pozitivní. Je to teda Stánek pod základní školou. Když vyjdete od autobusu, který se nachází tamhle na silnici, a projdete tady tou pasáží kolem lékárny, tak se dostanete pod základní školu, kde najdete i ten stánek s pizzou, takže tam se určitě běžte podívat. Já jsem myslel, že si dám na zkoušku nějaký buchánek, že vám ukážu, jak to vypadá, ale měli tam ještě zavřeno. Premávají pravděpodobně až odpoledne, otevírací dobu jsem nenašel. Tak když byste někdo věděl, napište mi to do komentářů, budu za to moc rád a příště ochotná. Poslední věcí, kterou si ještě stačíme říct, je, že autobusová zastávka Luka, že ji obhospodařují autobusy, který vypravuje z převážné části naše garáže Řepy. Jezdí zde linky 137, v současnosti je to X, protože je rozpůlená stavbou na Valtrovce. Dále autobusy 174, který se právě v této zastávce, to je zajímavost, ve směru z Prahy ven velmi často mění buď na autobus 301 nebo 352 a dál pokračuje jako Tříměsto, jak my říkáme. Pak tady jezdí 225 a noční spoje 902 a 904. Takže já se do této zastávky profesně můžu dostat poměrně velmi často, když dostanu ze zálohy nějaký autobus, který jezdí v krátké verzi, protože klouby sem nejezdí, kromě té zmiňované nočky.
Tak a ještě jsem si pro vás přesunul na druhou stranu, abych vám zabral, jak to vypadá dole. Tady dole tak, je výlez z metra a zatím za tou lávkou pro pěší je teďka přesunutá autobusová zastávka ve směru z Prahy. Tady na druhé straně je standardní autobusová zastávka tady. Je to tam vidět, která jede jako ve směru zase třeba na Vypich. Tak jo, to je dneska všechno. Já vám děkuji za pozornost, budu se těšit zase na vaše návrhy, které pište pod tohle video, jakou autobusovou zastávku byste chtěli přiblížit příště a já doufám, že to pro vás bylo nějakým způsobem zajímavý, i když těch informací dneska nebylo tolik. Mějte krásný zbytek dne a budu se těšit na příště. Tak pa.